Smrt talentované tenistky. Stalo se to asi někdy před půlnocí. Podle doktora žila ještě nejméně 3 nebo 4 hodiny. Nebyla nehoda. Měla hodně přátel. Byla hezká. Asi tak 2 měsíce jí volal někdo nový. Kriminalisty teď čeká. Třeba si myslel, že je mrtvá. A chtěl chránit vlastní kůži? Náročný úkol. Krásci doufám nepřišel. Ha? Co tady děláte? Kam nikdo nesmí. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.